Tak počkej. Flaming arrow. To je nějaký ty. Můžu střílet. Další. Wow. Stonewall. Dřevěná stěna. Sajna. Je tady ten wooden sword. To je všechno. Co musím udělat? Se tak, že je neděle. To je dobře nebo špatně? Si pamatuju, že jsem měl cca 8000. Hele, každý měsíc se nám to resetuje. Každý měsíc se nám to resetuje, protože lidi hrajou o hry, víš, jako v topu, že když se dostanou do topu, ve vykřičník top 10, tři první, tak dostanou nějakou random hru. Protože minulé random to moc nebylo, všichni tři dostali Need for Speed Rivals. Jsem se rozjel. Jak to mám udělat? Čekám. Sprachy, čus. Já jsem tě vůbec přehlíd. Já jsem tam mám s tím Izgrad 2, nebo jak on se jmenuje. No, tak... Drobná genocida proběhla. Ježišmarja, veverka. Jak se povedlo? Já chci vyskočit na střech. Já jsem byl krumpáčem. Oh yeah. Oh, ješiši. Koušeš? Ješiši. Klikni na ten meč. Mám kliknout na meč, jo? No. Počkej. Ha, jsem rád za ten delay. Co, jak to mám udělat? Potřebuji od vás nějaký feedback, jo? Teď si třeba jako nevím rady. Tady mám wooden sword a tohle je copper sword. Když mi to napíšete, tak dejte vědět. Stříbrná mince. Co mám? Ale na ten dřevěný, abys ho vykraftil. Jo, takhle. A ten kopr je horší než ten dřevěný, jo? Osm zranění. Aha! Já jsem si myslel, že kopr je to. Aha, tak to jo. Hele, bednu si můžu dát do domečku. Já si chci dát bednu do domečku. Abych měl tady nějaký to, ne? A zatím si asi nechám u sebe. Doufám, že o to přijdu. No, i když bych to asi mohl dát do toho. Na tu normální teda ty věci padají pryč? Kopre v koprovce. Právě. Jako přemýšlím, že bych tady vyházel ty věci, které jako... aktuálně úplně nepotřebuju. A když to prostě ty šuriky nebych mohl házet, no. Dřevo. Těch je zase moc. Jo, já těžím, neboj se. Ty jsi tady totiž nebyl. Ne! To prčič. Rybitře, čus, zdravím tě. Jak se pauzuje ta hra? Já jsem chtěl najít ještě nějakou další kejvku, že jo? Já jsem nechtěl kopat. Bojuj si ty, bojuj. Už jsem bojoval. Co to je? Kardinál. Jo, to je pták. Jo, tady jsme vlastně byli, že jo? Já jsem chtěl přelíst na druhou stranu, ale... I. Hezky opatrně.
I'm a builder, man. I'm a builder. Já jsem se chtěl podívat do lejc. A jak to musel oddálet. Ale tamhle nějaká ta. Jo. Jaký provazy jsem dostal. Hele, tady to vede někam. Paráda. Spíš mi řekněte jak na ty zombie. Že když... že jako to musím nějak to. O, ono se to... Jo, takhle. Ono se to dá plácat na jednom místě a ono se to... Je, to je dobrý, ale... To se mi líbí. To se mi líbí. Je. Yeah. Ne! Menší lektvar léčení. Děkuju. Napravě jako... Protože ono se mi spawnovali minule nad hlavou. Ne. Jo, to je tenhle ten sword. Já jsem si říkal, že je takový ten točivý moment. Jaký je rozdíl mezi wooden stěnou a wooden teda stone stěnou? Má to nějaký jako bonusy? Jsem si tady nechal stupínek, víte, abych vypadal chytře. Slyším vodu. A to bylo možná nahoře, nebo vlevo. Jde to někam? Jo, jinak vypadá to jo, no. Je, mě došly torče. A je. Něco nemám. To mi chybí na torče. Počkej. Nemám slis. Tak to chápu. To si tady dáme něco k večeři. Pojď sem nahoru. Ne! Vůbec na to nemysli. Lehni. No. Dobře. A geloše. Jo, ok. To si taky možná ještě pamatuju, to s tím gelem. Tady neprolezu. Nikam to nevede, chlapci. Ach jo. Já chci něco většího, něco brutálnějšího. Možná, že ten provaz by... Dá se ten provaz zase smotat? Jo. Dá se smotat. No. Hele, houba. Tady je to potopený. Hezky opatrně. Hala. Tady něco je. Oh yeah. Neleží tam něco v... Ne. Dududum. Vyskočím to nebo ne? To asi nevyskočím, co? Ale polijanek se dá si šplhat, bych jako... Nebo ne? Nedá. Ok, škoda. Ne, modrej ne! No, to byl teda nápad. Skvělej, naprosto skvělej. Dobrý. Už mi někdo řeknete, jak se pauzuje ta hra? Vesiko, čus. Je to správně? Jak se pauzuje hra? Děcka. No tak já to zapauzuju takhle, no. Ale to je v 4.
že by tady bylo něco jako v... Ano. Jo, kdo nevíte, tak nám odložili, ano. Je to tak, přátelé, odložili nám, ano. Jsem taky z toho celý nešťastný. Je to tak, no. Je to tak. Jak mám vylít nahoru? No, do vzduchu to asi nepoložím, chápu. Ježiš, to je profesionální. A nějaký žlutý... Chudinka! Pod vodou! Čo ma drží nad vodou? Oba. Ale... Profesionálně. Jo, to je tohle, to jsem slyšel, no. Jsem slyšel, že to nemá moc. Ups. Lehni. Tak hrát se to bude dát snad pořád, ne? Nebo ono to má online nějaký? Já nevím, já jsem to nějak nezjišťoval úplně do detailu. Lehni. No pojď. Lehni. Dobrý. Já mám takový blbý pocit, jestli se nestmívá. Jo, ono se stmívá. To není dobrý. No, to opravdu není vůbec dobrý. Ojej, to byl nápad. To byl dobrý nápad. Jo, yeah. Ty ve, zase poušť. Půjdu zase asi kopat dolů, no, snad se, ty vole. No tak, no tak. Ne. Já potřebuji jít zpátky, rebelanti. Já si teď s váma nemůžu hrát. Lepší. Aha, aha, aha. Oh yeah, rychle jdeme, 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 jdeme. Jdeme, jdeme. Posunu ho na 16. Března. Únor. Ne, počkej, jsem, já to mám psaný na Discordu. Já furt myslím na to starý datum, jak jsem do toho. Au. Ten unor. Zen, nebo dub, ne, počkej. Teď si nejsem jistý, jo. Ach jo. Čekat, já se podívám. Noc. O. A je, už je slyším. Ne, oko ne! To háje. Masakra. To je průšvih. To je průšvih. To je opravdu, to je průšvih. Uh-oh. Uh-oh. To je dobrý, ne? Oni jdou po mně, oni jdou po nás. To je původní do tom vydání, no. Já to mám v oznámení. Ne, nemám to v oznámení. Kam jsem to dal? Je. Yeah. Teď to bude průšvih, no. Teď nevím, jak se odce dostanu. Hvězdička. Já jsem to, ne, tak jsem to dával na Facebook. A ah, ty vole. Já jsem to dával. Na tom ve FB postech to je, myslím. 16. dubna. Není to březen, ale duben.
jsem zvědavý, jaká bude ta sběratelka. Jsem fakt zvědavý. Jo, tam je coinů nahoře. Ona zabila ty. Ježíš, tady je moc těch zombíků. Proč mě vidějí i přes ty rebelanti? Mám 10, ty jo. Tak si troufnu na to očičko. Pojď sem. Jo, už. Je, počkej. Dobře. To je skill. Dá se to přežít? Pro mě ne, já už na to čekám strašně dlouho. Já čekám od oznámení. Sakra, jak se odsaď mám dostat. Ale teď na konci měsíce. Či, kolikátý je dneska? Já jsem to říkal na začátku streamu, že jo? Tak teď na konci měsíce má být beta zase. Ale já jsem ještě pozvání nedostal, tak uvidíme. Hele, oni si dají se sbírat. Ne. Jdu nahoru. Někudy, nevím kudy, ale... Když to jsou zase jiný oči. Nějaký démon tady. No nic, tak jdeme kopat tunel. Já, ale možná by bylo super, kdyby tato beta už se mohla streamovat, minimálně by to bylo super. Ale to nevím, no, nejsem si jistý. Mám takový pocit, že Ubisoft je na tohle docela takový jako háklivý, no. Ale já mám záznam ještě z té bety, která se nemůže zveřejňovat. Jsem si to celý natáčel, někde to mám. Je tam ale plavé číslo, no, takže se to zveřejnit ani nedá. Nevím, jestli se dá jako někdy časem, ale myslím si asi ne. Asi další době. Za ten tunel nepřijde je. Voda. Když to prokopnu. Wow. To je krutý tohle, to se mi tak líbí. To je super. To je fakt cool. Já si hraju na krtečka, no. Mám dokonce i kaťata nějaký. Je hustý ta voda, to se mi fakt líbí. Je. Zapomněl. Dobrý. Asi tady dělá metro. Tamhle už je světlo, tam by někde měl být ten... To ještě není tady? Ježišmarja, kde to je až? Já bych vylez nahoru, ale z těch očí docela bojím. To je fakt v prčicích, to nebudu riskovat. Hele, je to tady kousek od nás. Je to kousek od nás. Takhle si nechám asi tu mapu, to bude lepší. Je to kousek od nás, takže když se prokopu tady, tak jsme za vodou. Tak jsme úplně za vodou. Na zdroj očekávání pálí? Krása, já jsem myslel, že to bude studit. Sakra, tak to se mi rozpadly sny. Totálně se mi rozpadly sny. Ne, Ježiš, tam lítá zase nějaký oko dole.
Víte, řekněte, jak udělat, aby se tam nespawnovali ty zombíci. Jste říkal, že mám ještě najít tu jednu hvězdu, že jo? Že se mi to spavne někde tady za zadkem. Jo, už je tady. To je pěkný průšvik. Ne! Dobrý. Holy crap. To mě fakt baví. Mimo screen dohled, no to jsem pochopil. Mají se nějak ty hvězdy spojit tři, nebo tady mi lidi říkali. Těma, tady očičku zase lítací. Počkej. Demon eye! Ne, už ho nezabiju do háje. Au, se povedlo. Ale z dolů. Yes! That's right. Oh yeah. Mě by spíš zajímalo, proč se jako spawnuju přímo tady, když jako chápu správně. Já jsem to tady, totiž tady jako osvítil, no, tak já nevím, jestli tady mám třeba udělat nějaký systém teda, že bych si to tady zavřel dočasně, nebo udělat dveře, nebo já nevím. Jo. Je, já už nemám petardy. Já už nemám petardy. Lehni, potvora. Už nemám nic. Au. Bolí. Je to jen, abys viděl? Aha. Tak to je dost pitomý teda. Počkejte, že se mi můžu spavnout v paráku, nebo nemůžou? Že mi spadne zase něco na hlavu. Vidím ore. Je jeden. Byla epická noc. Pod náma něco je. Hius, nepřepínám, pod náma něco je. Ale jako můžu říct, že mě to zatím fakt baví. Líbí se mi to. Na to, že to vůbec neumím, tak mě to baví. Petře, čus. Čau, Viní, hele, já zase někdy zajdi. Zase někdy určitě zajdi, já budu jedině rád. Se tady rozvídím.
Potom, jak budeš hluboko ve skyni, a zvláště v džungli, si dávej pozor na pasti. Pasti? Jak to vypadá? Oh, tady je hodně. Má na hlavě slime? Což to dělá? Sredada plíž do prčic. Ty vole, nekoukám. No, to je skino. Ty vole, hada jeden. Jsem se rozbil lanu. No, dobrý úplně. Ale už to je. Dobrý. Si tady hodím zročku. Nech viděl. Nic, tak já jdu asi na vás, chlapci, no. Padneme to? Uf. Vůbec se mě nedotýkejte. Yes. We did it. Tu. Aha, tak dík. Spadlo z toho něco? Já mám takový pocit, že ne. Já se chci podívat na ty achievementy. Já chci pokračovat podle těch achievementů. Já tady zatím těžím jak paku. Tlačítko na zemi nejčastěji tebe spadne balva, nebo potom vystřelí. Jo, dobře. Tlačítko na zemi. OK. Dobrý vědět. Prasavr. Se rozbít takhle nad tím? Spadne to třeba potom? Se ne, co? Nej, to se nedá vyskákat. To spadlo. A demet. Hezky pomalu. Ale. Nemůžem skákat. Dohaj. Ještě zápasím s terénem. Respektive s ovládáním. Dohaj, jak to? Tak. Už to nejde. Je fakt furt to. To boss, ne? Jak to, že to nejde? No nic, tak já si pomůžu jinak. Ale. Vážně. Ale. Nic to neviděli. To je špatný tohle. Pink. Tak to... Až pošle platforma, já ti kašlu na platformy, já mám pro vás ty platformu. Pro vás for the win. Ale co to zase dělá? Dobrý, už to jde. Počkej, tady mám naplácený všude, počkej, to je všechno pro vás tohle. Já chci pro vás. Tohle to? Jo. Dík. Jsi si nevšiml vůbec. Jak nějakou, Lidor. Na achievementy kašli, cílem je zabít já to hraju ale poprvý! A chci achievementy. Pardon, zákoš.
Češ, mě se seká telefon.